Dneska nás čeká Kočiči Beauty Day. Pokud vám přijde, že Mini přibrala, ne. Je pouze v objemové fázi a chystá se chodit do fitka a z toho všeho budou svalstva. Blackita stále udržuje svou štíhlou linii a brzy se chystá na mis. A tady už je ten kouzelný kartáč, který poté stačí takhle jednoduše setřít. Tomuto produktu říkám takzvaně načechrávač. Jako sice nic nenačechrává, ale přišlo mi to jako dobrý název. Každopádně, ať už nazvem tenhle kouzelný hřeben jakkoliv, kočičky to naprosto miluju. Nás čeká ještě procházka venku. Kočičí plastová nádob, kde můžeme přinášet vodu. No je ale velkou otázkou, jestli se vůbec ven dostane. Blacky sice po vodítku skáče, jako kdyby se strašně těšila, ale ve finále to dopadlo nějak takto. Blacky, jdeme. Obávám se, že takhle to nějak fungovat nemá. Hele, OK, venek nám sice nevyšel, ale jestli jsou kočky po mně, tak budou milovat manikura, perikuru. Let's go k veterině a zastříhneme drápky. Na to reagují milionkrát lépe než na ty bedínky. Za vychytávky máme z tému. Mini a Blacky si zapli pásy a hurá ven. Po návratu jsem jim zapla jejich oblíbený laser. Mini se teda pro jistotu